Opravdové zločiny. Čau. Ahoj. Je to další díl podcastu Opravdové zločiny. Jo. Je to tak? Ta vypadá, kdyby tady dneska nechtěla být, ale nenechte se zmást, ona tady chce být. Já bych, prosím vás, tady se nejedná o to, jestli chci být tady, nebo nechci být tady. Tady se jedná o to, jestli přežiju nebo nepřežiju. To je prostě, my si klademe úplně špatné otázky. Byli jsme včera pít, prostě. A soused začal v 8 ráno sekat trávník. Není to nejlepší nápad. Hezky křovinořezem. Je mi strašně zle. Takže prosím vás. Já jsem jí testovala, jestli se to všimne a nevšimla, takže já takhle kalendáře se podám. Máme tady. Jo. Tak. Jsme se na to zadívali, to byla tajemná chvíle. Takže já mám pohřešovanou. Marie... Musíme říct, když někdo nekouká z operace, máme tady kalendář nevyřešených případů, prosím vás. Policie České republiky. Jo, a já tu mám teda listopad dneska a je to pohřešovaná Marie Šmídová. Od 13. listopadu 2006, 10 hodin, je pohřešovaná Marie Šmídová, které tehdy bylo 70 let. Bydlela v Kamenici nad Lipou, okres Pelhřimov. Jednalo se o tichou a hodnou paní. Popis pohřešované. Výška 155 až 160 cm, hubená postava, rovné černé vlasy, s pišinkou uprostřed a šedé oči. Takže Kamenice nad Lipou. A já tady mám pokus, vražda a pokus vraždy na parkovišti. Bylo sichravé páteční ráno dne 21. listopadu 2008 v Dubí, okres Teplice. Na parkovišti s tržnicí u silnice E55 neznámý pachatel střílel na dva vietnamské trhovce. Naproti parkovišti se nacházel tehdejší hotel Dubín. Pachatel použil střelnou zbraň ráže 7,65 mm. Jednoho poškozeného sedícího v osobním motorovém vozidle zavraždil a druhého vážně poranil. Dubí 21. listopad 2008, tak kdyby někdo něco viděl a věděl, tak pište na kalendář zavináč pcr jako policie České republiky .cz. To byl náš předposlední. Ano, měsíc. A už to máme jenom prosím. Ještě to dokončíme. My bychom možná chtěli jako tímto způsobem požádat, jestli nás poslouchá jako někdo, kdo třeba, protože občas se jako ozýváte, že pracujete třeba u policie a posloucháte nás, jestli by nám třeba mohl dát někdo vědět, jestli se něco vyřešilo. Ano. Nebo se to někam jako posunulo, nebo něco takového, jako nějaký jako... Nějaké dobré zprávy. Hm? To nám dejte vědět. Prostě zpětnou vazbu. Tak pojď. Ona mi slíbila, že nás probere. Já vás proberu, protože budu mluvit o Heaven's Gate, takzvané nebeské bráně. Je to prosím vás šílený. This is disgusting, takže jdeme na to, jo? Z začátku si teda nejdřív povíme, jak vůbec celý tento kult vznikl, kdo ho vlastně založil, jaká byla jeho hlavní myšlenka. A pokud se budeme bavit o zakladatelích, tak to je Marshall Applewhite a Bonnie. Trousdale, pardon, já jsem neviděla to příjmení. O obou si teda něco povíme, protože jsou to samozřejmě hlavní aktéři celého příběhu. A pokud jde o tu Bonnie, tak ta se narodila v roce 1927 v Texasu, konkrétně v Houstonu. Tam se narodila do silně věřící rodiny a celý svůj život byla vychovávána ve víře, ale vyrůstala v milující rodině, díky které měla pěkný život. A když byla starší, tak se přihlásila na zdravotní školu, což je důležitý point. A tu školu dokončila a stala se z ní zdravotní sestra. Pracovala v nemocnici, pak pracovala na psychiatrickém oddělení a dařilo se jí. Celkově ten život měla moc hezky našlápnutý, protože krom toho, že teda dělala práci, kterou miluje, tak si našla i lásku. Byl to prosím vás Joseph Segal. Joseph byl úspěšný a zajištěný podnikatel a ti dva spolu jako mladí začali chodit a nakonec se vzali, a to bylo teda v roce 1949. A není se čemu divit, že samozřejmě chtěli děti, což se taky stalo. Měli celkem 4 děti, takže do toho šlápli pořádně, takže byla velká rodina. Všechno bylo dokonalý a každý v okolí, kdo je znal, tak je měl jako dokonalou rodinu, protože všichni byli krásní, ten měl prachy, měli hezký barák, zdraví děti šikovný, takže si řekneš, wow, to je dokonalý. Jenže v rodině se řešily nějaký trablíky. Konkrétně to teda řešil ten manžel s tou svojí manželkou Bonnie, protože se začala chovat zvláštně. Ona do té doby byla úplně
vyrovnaná, v pohodě, žádný deprese nebo nějaký úzkosti nebo podobné věci. Prostě ze dne na den mu začala tvrdit, že má vidiny, že vídá nějakou postavu, která se jí snaží něco říct, a postupem času tu osobu už dokázala i popsat a pojmenovat, a podle jejich slov jí navštěvoval mnich z 19. století. Ten mnich se jmenoval Francis a... Já nevím, jestli jsem vybrala toto téma dobře pro naši pokocovinovou náladu. Prostě mnich Francis za tebou přijde a řekne: Olá, Lucius. No. Já ti teď řeknu, co máš všechno udělat. Aha. Jako Františková babička. A on... řekne: Olá, Lucius. Olá, Lucius. A dávali nějaké jako znamení a podobné věci. A ten Joseph říká, že to je divný, že už to přesáhlo takovou tu hranici nějakých nočních můr nebo nějakých snů, že ona už to viděla i přes den a mluvila o tom fakt reálně. A samozřejmě byl z toho nesvůj, ale on tu Bonnie miloval a byl jí teda jako oporou, i když to pro něho bylo hodně náročný, tak se jí snažil jako podporovat a nějak jí dát zase zpátky dokupy, aby tady těm věcem ne nevěřila, aby to se pokusila trošičku vyšoupnout pryč svého života tady mnicha Francise, jo? Co se bohužel nestalo. A Bonnie si místo toho našla dokonce i nějaký médium, který umělo komunikovat s duchy. A ona se několikrát účastnila různých seancí, vyvolávání duchů a podobně. A už to bylo hodně za hranou. Ne, jak když někomu odejde blízká osoba a teď neví, jak s tím naložit, tak třeba vyhledá nějaký médium, aby se spojil s tím svým blízkým. To je v pořádku, ale ta Bonnie byla schopna jít několikrát do týdne na nějakou seanci a už s tím byla trošičku posedla, a teď samozřejmě chudák manžel byl z toho trošku vyděšený. A na ty seance teda chodila několikrát týdně, mluvila úplně z cesty, děsala tím samozřejmě i ty děti, a ten její manžel Joseph ztrácel už trpělivost, což jí samozřejmě řekl. No a ona mu na to odvětila, že se nemusí bát, že se to všechno za chvilku vyřeší, protože teď to nebude mnich, ale přišel za ní jasnovidec v jejich očích. Přišel za ní jasnovidec, aby jí sdělil, že v blízké době potká vysokého světlovlasého muže, se kterým odejde a ukáže jí správnou cestu. A ten manžel: Takže mi teď tady říkáš, že mě opustíš. Počkej, takže... Protože jasnovidec to řekl. Že je hezký, vysoký blondiák, který teda ukáže. Takže neboj, Josefe, já už tady dlouho nebudu, já stejně frknu za chvilku. No a Bonnie tím byla samozřejmě naprosto posedlá a koukala všude okolo, kde by mohla tady na toho muže narazit. A jednou ho fakt uviděla. Jak jsem říkala, pracovala v nemocnici a právě v nemocnici potkala maršála Applewhitea. Teď si něco řekneme o něm. Maršál se narodil v roce 1931, stejně jako Bonnie v Texasu, kde prožil celý svůj život, a narodil se do prominentní rodiny. Jo, co jako jmenuje Maršál, nebo to on je, jo, jako přesně, Maršál. Maršál. Ne, jako že by byl Maršál, jako že by měl hodnost. Já myslím, že to byl jako, že už měl hodnost. A jeho tatínek byl dokonce v politice, takže rodině se dařilo, měli se skvěle. I on teda vyrůstal ve věřící rodině. A Maršál teda studoval vysokou školu v Austinu, tam ji úspěšně dokončil a potom vyučoval na univerzitě jako profesor hudby. A dokonce i komponoval. Byl šikovnej. A potom se oženil, měl dvě děti, ale to manželství teda moc dlouho nevydrželo a rozvedli se, a protože se rozvedli, tak chtěl nějakou změnu, tak se z toho Austinu přestěhoval do Houstonu, kde žil Bonnie. Tam se přestěhoval, tam si našel novou práci, opět pracoval jako učitelem hudby na univerzitě. A všechno to bylo perfektní, ale v určitém momentě se mu to všechno začalo sypat jako domeček z karet. A začalo to nejdřív tím, že ho vyhodili ze školy za sexuální obtěžování. Abych byla přesnější, tak podle dostupných informací měl mít poměr s jednou studentkou. A aby toho nebylo málo, tak v roce 1972 mu zemřel tatínek. A toho totálně položilo, protože on s tím svým tátem měl hrozně s tátou. My už víme všichni. Já to radši říkám. Měl hodně blízký vztah a s tou smrtí se nedokázal vypořádat. A on začal hodně pít, bral prášky na uklidnění, protože se musel potýkat s depresemi. A bylo to čím dál tím horší a horší. A dokonce musel vyhledat odbornou pomoc a byl hospitalizován v psychiatrické léčebně. A tím se dostáváme k tomu, kdo tam pracoval. Bonnie. A ona právě jeden den měla směnu a Maršál byl právě na tom oddělení, takže kruh se uzavřel. A
abyste pochopili, tak ten Marshall vypadal přesně jako ten chlapík, o kterém mluvil ten jasnovidec. Jasnovědec, videc. Ne, jasnovědec je správně, říkáš jo, to dobře. Jo. A tak se dali do řeči a vzhledem k tomu, že ten Marshall vyrůstal v rodině, kde měli taky tu křesťanskou víru, zajímal se o nějaký nadpřirozeno, o vesmír a podobné věci, tak si našli společnou notu, začali se bavit a ti dva teda zjistili, že si udělali něco jako numerologii a zároveň i nějaký postavení hvězd podle datumu jejich narození. A oni zjistili, že ty hvězdy jim jsou nakloněny. A že by bylo super, kdyby ti dva to dali dohromady, protože ty hvězdy jim to řekly. A oba to cítili tak, že všechno se děje z nějakého důvodu a ti dva měli být spolu. Ta Bonnie za ním chodila každý den, byla z toho taková nemocniční romance, jenže samozřejmě jedna věc je, co říkají hvězdy, ale druhá je ta realita a jak víme, tak Marshall byl sice sám, byl po rozvodu, ale Bonnie měla manžela a 4 děti. Ale řekla mu dopředu, že odejde. Je pravda. To je zase fér. A ona byla, jak kdyby měla klapky na očích, potkala Marshalla. Ona opustila toho manžela, dobře, ale ona opustila i ty 4 děti. Ona jednoho dne prostě přišla domů a řekla, bají, já odcházím. Mhm. Nechala ty 4 děti na krku tomu tátovi. A plán byl takovej, že teda za životem oba dva udělají tlustou čáru a začnou žít úplně na novo společně. A ze začátku procestovali celý Spojený státy křížem krážem a u toho debatovali o smyslu života a jaký jsou jejich vize a podobné věci. A vzali to teda pěkně vážně a oni si změnili jména. Já teda o nich furt budu mluvit jako o Marshallovi a Bonnie, ale přejmenovali se na, Marshall se přejmenoval na Peep a Bonnie na Beau. No a během toho cestování, jak si hodně povídali a porovnávali ty svoje vize, tak se ve všem zhodovali a všechny svoje myšlenky a přesvědčení zhmotnili do hnutí Heaven's Gate, takže nebeská brána. A chtěli ty jejich myšlenky dostat do podvědomí co nejvíce lidí. A tak doslova jezdili po státech a dělali prezentace, které byly v podstatě jako takový nábor. Jo. A pokud jde o tu nebeskou bránu, tak prosím vás. Stoupenci nebeské brány uznávali a věřili v křesťanskou víru a v království nebeské, což je v pořádku. Kdyby ale do toho nepropojili ezoteriku a existenci mimozemské civilizace. A někteří ti členové věřili, že jsou reinkarnovaní mimozemšťani, kteří zahynuli v roce 1947 během UFO v Roosevelu. Já jsem tady o tom tenkrát mluvila, když jsme měli ten speciál úplně v krátkosti. To je jeden z nejznámějších případů UFO, kdy šlo o to, že 2. července 1947 spozorovali obyvatelé Roosevelu neidentifikovatelný předmět na obloze a hned další den našel farmář William trosky něčeho, co vypadalo jako lítající talíř, zhruba 130 kilometrů od toho města Roosevel. Jo, že teď popisuješ ale scénu z Men in Black. Edgar, vysí na tobě kůže. Lepší. Víc cukru. Jako v podstatě, já si myslím, že tam se inspirovali tady v tom příběhu. No tak si vybavte tu scénu z Men in Black. Ano, s Edgarem. A prostě spadl talíř. Tak. No ale já se třeba reálně myslím, že spousta lidí jsou jako reinkarnovaní ufouni. Jako když protože díky, jako když vidíte, kolikrát ty lidi okolo sebe, jak si říkáte, že to přece není možný. Že by takovýhle lidi jako žili mezi náma. To je pravda. Takže víme, jo? A teď zpátky k té nebeské bráně. Marshall a Bonnie se titulovali jako proroci, kteří byli sesláni z vyšší úrovně nad člověkem, aby je spasili. A všechny spasí tím, že je vezmou společně na vesmírnou loď, ve které opustí planetu Zemi. Základem té nebeské brány byla Bible, kterou si ale upravovali prvky z astrologie a ufologie. A oni třeba, to je za mě jako šílenost, oni tvrdili, že Marie, panenka Marie, tak to s ní bylo tak, že nebyla pana, ale unesli ji mimozemšťani na vesmírnou loď a tam ji mimozemšťané oplodnili a pak ji sesali zpátky na zem. Jako takový teorie oni měli. A ještě bych chtěla zmínit teda jednu nahrávku, kterou najdete i na YouTube. Máte z toho trošičku husí kůži. A na té teda sedí hlavní vůdce Marshall a sedí před jednobarevným pozadím, kamera ho zabírá jenom od ramen nahoru a promlouvá k lidem a k potenciálním členům, kteří by se k ním mohli přidat. A je to takový náborový video nových členů. A tu nahrávku pojmenoval Planeta Země, která bude recyklována. A je to celkem psycho, protože tam v podstatě tvrdí, že planeta Země brzy zanikne a všichni
v podstatě zemřou, ale pokud budou lidé rozumní a přidají se k němu a k jeho skupině, tak mohou bezpečně opustit planetu Zemi společně. A jiné východisko není. Pokud tady na Zemi zůstanete, tak zanikneš, stejně tak jako ta planeta. A on doslova tvrdil, že všechno má nějaký cyklus a právě teď čeká planetu Zemi konec jejího cyklu a bude zrecyklována. A doslova teda řekl, že jeho otec není lidská bytost, že je členem evoluční úrovně nad člověkem a že je v královstvím božím, tím vlastně vysvětloval, jak on to ví. Já jsem si pouštěla právě to video a on říká, možná si říkáte, kde mám tu jistotu, že mluvíš pravdu? A on právě říká, no můj táta není lidská bytost. A on mi to řekl. Takže to tam všechno takhle vysvětluje. V podstatě o sobě mluví jako o spasiteli, že byl seslán na tuto planetu z božího království, aby vedl civilizaci správným směrem. A vlastně o sobě mluvil tak, že je on druhý příchod Ježíše Krista. Taková kačenka archanděl Uriel. A samozřejmě se na to chytlo nemalý množství lidí a bavíme se o stovkách lidí, kteří chodili na ty jejich přednášky a na ty různé meditace. Ale nakonec jen malý množství se nakonec rozhodlo oficiálně a závazně vstoupit do nebeské brány. A nebylo to úplně jednoduché tam vstoupit. Lidi, co to mysleli vážně a chtěli se k ním opravdu přidat, tak museli úplně přerušit kontakt se svými blízkými a s rodinou. Museli se vzdát doslova všeho. Peněz, majetku, domovů, nemohli pít alkohol, nemohli kouřit. Co se týče těch peněz, tak ty odevzdávali maršálovi z Bony, abychom jenom věděli. Museli se všichni vzdát svého jména a jméno jim bylo přiděleno a každý jméno, prosím vás, končilo na ody. Každý jméno končilo na ody, takže třeba, já jsem tady měla ty jména napsaný, jo, takže třeba Janody, Fenody, moc hezký jména měli. A ženy se teda nemohly malovat, nebyly dovolené žádné šperky, muži museli být neustále perfektně oholení a ostříháni, což mě teda přivádí na to, že ženy museli být taky ostříhány nakrátko. Oni v podstatě chtěli odstranit veškeré jako rozdíly, aby nebylo poznat, kdo, jestli je to žena nebo jestli je to muž. Chtěli, aby všichni vypadali úplně stejně. Měli teda samozřejmě i stejný nebo podobný oblečení, bylo to většinou takový volný hadry. A samozřejmě byli odříznuti od okolního světa. Takže si nemohli přečíst ani knížku, ani noviny. To by mě třeba trápilo úplně nejvíc, že si nemůžu přečíst knížku. Úplně, ty by si tam strádala, co tak, ale vás se nevadí, ostříhejte mě, to mě netrápí. Ale ta kniha. Říkejte mi barody, ale prostě barody. Kniha. A dokonce nemohli ani navazovat bližší vztah mezi sebou v tom jejich kultu. Že oni se mohli samozřejmě bavit, byla nějaká sranda, ale nějaký bližší citový vazby byly zakázány. Žádný sex. No, tím se k tomu dostanu. Žádný sex. Javajs. Knížky a sex zakázán, tak tam bych nešla. Teď co je horší. A všechno tohle bylo proto, že cílem toho hnutí bylo, aby všichni byli jen živý tvor bez jakýkoliv emocí, bez jakýkoliv návyků. Součástí vstupu do nebeské brány bylo taky očištění a při tomto očištění mohl pít dotyčný jen takový koktejl, byla to nějaká limča, jako voda s citrónem, pepř a javorový syrup, takže mňamka. A to museli pít 3 měsíce, aby se očistili vlastně od všech těch hnusů, jako jsou cigarety, nějaký nezdravý stravování a během toho dostávali teda malý porcičky jídla, ale většinou teda hladověli několik dní. To bylo součástí toho fajnového procesu. Bych jenom chtěla říct, že tady to pitíčko, tak to se prodává do teďka. Pije se to s citronovou šťávou a je to na detox. Já jenom, kdyby nám to chtěl někdo jako napsat, tak že o tom jako víme. Počkej, to si srandu. Ne. Je to normálně ten syrup, řídíš to s vodou v nějakým poměru a je to docela jako náročný. No, tak to já jsem teda nedržela nikdy, ale jako vím o tom, že to jako je. Mě děsí ta kombinace jako toho javorového syrupu. Tam. Já nevím, co to je jako javorový mm-hmm. asi. Ty bláho, no dobře. Pokud jde o všechny ty členy, tak nežili na jednom určitém místě, ale různě cestovali a všichni žili v hrozných podmínkách. A všichni ti stoupenci bezmezně důvěřovali těm svým vůdcům, což byla ta Bonnie a ten maršál. Jenže, když bylo víc a víc členů, tak mezi nimi byli i pěkně bohatí lidi. A samozřejmě všechny své úspory dávali těm dvou. A bylo neskutečný... A bylo jako neskutečné, jak vysoce postavený lidi v té nebeské bráně byli. Protože já jsem si nejdřív představila, že třeba k ním tady do toho
tady do toho uskupení, když to tak nazveme, tak šli třeba nešťastní lidi, že jsem si třeba představila, tak to je přesně ten moment, kdy oni budou využívat toho, že ten člověk je zlomený, je třeba vážně nemocný, nemůže se vyléčit. Víš, už jsme no, to tady... Dobře, ale bohatí lidi můžou být nešťastní přece. Ne, může třeba někdo umřít, ale... nebo víš? Jako já to že... chápu, ale jde třeba o to, že tam oni tam popisovali, že tam byl třeba borec, který měl rodinu, všechno měl, měl dobrou práci. A najednou tam jako vstoupil, že to tak jako sebralo. Že bych jako nečekala, když jsme se tady jednou bavili o tom, tak nevím, co jsme to řešili. Že třeba já úplně nenávidím, když někdo vydělává na neštěstí jako druhých, nějaký tady ti... Takhle, já věřím, že třeba já jsem bylinkářka jako brázen, já to miluju a věřím tomu, že některé tady ty věci můžou někdy víc pomoct jak léky. Ale přijde mi, že někde je to až za hranou, že ti lidi využívají právě toho, že ten člověk, když má třeba někdo rakovinu nebo něco podobného, tak ten člověk už samozřejmě neví kudy, už nic nefunguje. A pak se lidi budou smát, haha, on se tam nechal vykuřovat nějakým kadidlem a věří tomu. Já bych tomu taky věřila bydvě o situaci, protože hledáš každý záchranný lano, který ti pomůže. A ty lidi fakt věřili, že nastane konec, ne, konec světa, recyklace. Nastane recyklace. Takže on jako nemusel být nešťastný, jenom se prostě bál. Takže jinak, ne, že nešťastní lidi můžou být bohatý, ale i hloupí lidi můžou být bohatý. A byl tam dokonce i bratr herečky, která hrála ve Star Treku, poručíka Uhura. Její brácha tam byl. Já taky ne, vám to jenom říkám. A tím, že později měli už víc a víc peněz, tak si mohli dovolit pronajmout velký dům. No, co jeden, několik domů naraz si mohli pronajmout. A když se do toho domu nastěhovali, tak zadělali okna, aby jim tam nikdo neviděl. Žili v podstatě jen v tom domě a ven mohli jenom do přírody na procházku se svým vůdcem. No a v roce 1980 měla Nebeská brána už více jak 80 členů. A Marshall a Bonnie dovolili všem členům v roce 1982, aby si zavolali domů své rodině. Měli povolený jeden telefonát a dokonce jim rok na to dovolili navštívit svoje rodiny. Samozřejmě všichni byli nabrýfovaní, co mají říkat, takže rodinám řekli, že žijou v klášteře, že jsou šťastní, že se tam vzdělávají a pak se v klidu vrátili ti členové zpátky a byla to v podstatě taková zkouška, že chtěli vidět, kdo všechno se vrátí. Samozřejmě se jich nevrátilo, nevrátil se celý počet, pár jich zůstal u těch rodin, protože jim rodiny otevřely oči. Každopádně v tom roce 1983 diagnostikovali Bonnie rakovinu. Kvůli ní přišla o oko a ta rakovina se začala šířit a ten doktor řekl té Bonnie, že je potřeba to začít léčit. A Bonnie se mu vysmála a řekla, já přece umřít nemůžu. Já tady čekám na vesmírnou loď. Já nemůžu umřít. A bohužel teda v roce 1985 zemřela, protože se samozřejmě neléčila. Což Marshalla totálně položilo, protože zaprvé to byli v podstatě milenci, vedli spolu tu Nebeskou bránu a on měl bez ní pocit, že to nedokáže, protože oni fungovali jako tým. A ta její smrt samozřejmě zarazila i jejich členy, protože totálně to nesedělo to s tím, co jim říkali. Oni právě tvrdili, že nemůžeme zemřít, my jsme tady proto, aby jsme počkali tady na civilizaci, která je nad námi a odnese nás z této planety, než se zrecykluje. A teď ti lidi začali bystřit a říkají, to nám nějak jako nesedí, že by ta Bonnie zemřela. Tak samozřejmě konfrontovali toho Marshalla a ten Marshall jim to vysvětlil tak, že její vozidlo, prosím vás, vozidlo tak nazývali tělo, doslova, že její vozidlo bylo poroucháno a tak odešla do vesmírné lodi dřív. Ale že tam na ně čeká v té lodi. Pár lidí teda odešlo a po nějaké době začaly lidi odcházet víc a víc. A v roce 1990 už jí bylo jenom 27. A Marshall si teda řekl, takhle to dál nepůjde, musím něco udělat. A tak zainvestoval $35,000 v roce 1990 do publikace a v podstatě takové reklamní kampaně na jejich Nebeskou bránu. Díky tomu teda získal další nové stoupence, nakonec jich bylo 39, tady po té celé propagaci. A oni si v roce 1996 pronajali nádherný velký dům poblíž San Diego a protože fungovali už několik let, tak si Marshall řekl, že teď bude ta správná chvíle se dostat na tu vyšší úroveň. Což znamenalo sebevraždu. Hromadnou sebevraždu a opustit svoje vozidlo, alias lidské tělo. Tím, že už byl konec 90. let, tak byl internet, tak si vytvořili i webové stránky, kam nahrával videa, ve kterých mluví.
ten maršál a v podstatě tam opakuje furt to samý, že teď bude jako evakuace, poslední šance před recyklací země a podobně. A zrovna v tu dobu se celá skupina dozvěděla o kometě Hale-Bopp, která se přiblíží k planetě Zemi. A ta kometa byla samozřejmě naprostá senzace. Ona byla jedna z nejjasnějších komet v posledních staletí a byla objevena teda 23. července 95. A největší přiblížení planetě Zemi, nebo největší jasnost, byla 1. dubna 97. A když se všichni členové, včetně maršála, dozvěděli tady o té kometě, tak z toho vydedukovali, že za kometou letí vesmírná loď a tam je ta Bonnie. A letí v té lodi a konečně den D je teda tady. Takže se rozhodli, že společně spáchají sebevraždu. 22. března roku 1996 spolu šli všichni povečeřet. Nevečeřili doma, šli povečeřet do restaurace ve městě. Všichni jedli úplně to samý. Byl to salát, i takhle, to kdyby máme je poslední večeře, tak si dám nějaký burger. Oni si dali salát, krutý koláč, borůvkový dort a zapíjeli to ledovým čajem. Po večeři šli teda zpátky do svého pronajatého domu, kde se všichni oblékli do stejného oblečení. Byly to černý tepláky a černý tenisky Nike. A tady nad tímhle se hrozně špekulovalo, že to Nike si mysleli, že má nějakou spojitost s tou sebevraždou a byly různý konspirační teorie, co se jako kolem toho mohlo dít. Realita je taková, že měli nějakou akci na ty boty i na ty tepláky a bylo to jako nejlevnější oblečení, co si mohli dovolit. Tak. A víme nějakou konspiračku? No to jsem... Jakože je třeba zabili ty boty, nebo... nebo že Nike... Boty a byli ti jako malí třeba. Tak tě to jako zklamalo. Tak se zabili. A oblíkli se teda tady do toho outfitku. Vedle postelí měli nádobky s dokladama, aby byla jednoduchá identifikace. A potom teda zapili velké množství léku, jako hypnotika, sedativa, zapili to alkoholem. A nakonec si dali pytle přes hlavu. Někteří z nich zemřeli v podstatě hodně brzo po tom, co zapili ty léky, ale většina z nich umírala třeba 3 dny a oni si v podstatě pomáhali navzájem, že se dusili těma pytlema navzájem. Třeba maršál, ten zemřel až po třech dnech, byl mezi posledními, kdo zemřel a ještě bych dodala, že všichni měli přes sebe takový kus fialové látky, všichni leželi ve svých postelích a ta jejich těla se našly 26. března na popud nějakých sousedů, že oni moc nevycházeli, ale slyšel tam nějaký šrumec a víš, že tam někdo žije a bylo to nějaký podezřelý, tak zavolal policii, aby to prověřili, takže šli na běžnou prohlídku a nalezli tam teda 39 těl. Takže kdybyste chtěli vidět fotky, stačí si to zadat a jsou na internetu fotky, jak leží v těch postelích. Já si myslím, že to je hodně známý, jak tam jsou ty tenisky Nike. A nebo se můžete podívat na naše klubové video. My to přece už dáváme do obrazu brašu. No vidíš, já jsem blbka. Ona vás pořád posílá jinam, ale... A vlastně celý tady tohle udělali, a že to bylo v podstatě tak, že oni potřebovali opustit svoji tělesnou schránku, toto svoje vozidlo a věřili v to, že když se zavraždí, za sebevraždí, tak a vlastně i zavraždí, protože se tam vraždili navzájem, tak ta jejich duše poputuje do té vesmírné lodi, která čeká nad nima, otevřou se jim dveře a tam mimozemšťané pro ně mají nachystaný náhradní těla, do kterých se oni reinkarnují. A budou žít ve vesmírné lodi z Bonnie. Tada. Já bych taky poslala spoustu lidí na vesmírnou loď z Bonnie. No tada. Všichni bychom měli nějakého adepta na vesmírnou loď z Bonnie. No nicméně, děkujeme. Bylo mi ctí s vámi hrát. Já se teď teda trošku cítím taky, že bych potřeba opustit svůj loď. Tak my se jdeme tady trošku... My jdeme opustit svůj loď a vrátíme se. Musíme vykoupat do bazénu a vrátíme se. Máme bazén, jo. Jo. Mě neřekla. Pozdrav pánbu, jsme zpět. Já bych chtěla říct na začátek mýho příběhu, který jsem pro vás tady s láskou zpracovávala asi 3 dny, že prostě bohužel... Může se to stát, jsme jenom lidé. Teď to bude trošku delší, nevím, co chci říct. To je velké, mám pro vás velké. Jako bohužel mě to v půlce přestalo bavit, tak mám jenom půlku. Já budu jako Kim Kardashian, mám pro vás důležitou zprávu. No. Takže všech mých 8 sourozenců se posadí a bude poslouchat.
Já jsem jenom chtěla na úvod říct, protože známe některé, tak bych jako chtěla říct, že už dopředu jsem si vědoma toho, že dneska jsem v lehce jako indispozici, takže pokud byste jako měli pocit, že to není stoprocentní, tak není. A já to vím. Já jsem vám jenom chtěla říct, že to jako vím a že mi to nemusíte říkat ani psát a že naopak byste měli docenit, že já tady bojuju o lehčí život. Vypadám, jako kdyby mě sežvýkala kráva a pak mě vyvrhla. A dělám jako maximum. Jakože mohla jsem si třeba lehnout, ale to já ne. Ona řekla, ne? Ne. Raději podcast. Raději podcast. Já přišla. No takhle, já jsem u ní spala, nic jiného nezbývalo. Takže prostě jsme vám chtěli říct, že se fakt jako snažíme. Dneska prostě i mistr Tesař se někdy utne a je to dneska takový, jaký je a jsme si toho vědomi. Počkej, ale kde jsou ty časy, kdy jsme mohli třeba 3 dny jako pařit a prostě nespat? Chápeš? A teď už prostě člověk by se přikrýval hlínou. Takže mi neodpovíš na to. To bylo jako... To bylo jako téma jako k dialogu, ale nevadí, já povedu monolog. To je v pohodě, jsem v pohodě s tím tady. Takže... Je to příběh, který jste, předpokládám, zaregistrovali, protože to rezonovalo napříč celým internetem. Jo, rezonovalo. Prostě, že jsem vám zapomněla říct, že čtu taky po večerech encyklopedie. Jako Joey v Přátelích a každý den si dám jedno cizí slovo. Za 14 dní se zblázníte. Dobře. A říkám vám to jménem mé mocné aortální pumpy teď. No, takže... Je to příběh, který já ho nechápu. Jakože to, co se jako odehrávalo a odehrává ještě pořád a že jako každý den jako vyskakujou nějaký jako nový informace k tomu, i když to už jsou takový jako drbíčky jako okolo, který budeme jako postupně vám dodávat samozřejmě v updatech, ale jsem super, takhle se nevomlýváš. Hyperventilace. Já prostě já to, jako, a myslím si, že budete souhlasit se mnou, že si budete jako říkat, jako co se to děje. A budete chtít odletět raketou na Mars. Dobře. Dalibor nebude zpívat raketou na Mars. A ta raketou na Mars, no. Petra Janu. Ne. Špinárka. No, tak s ní budeme... Že jo, zpívá to špinárka. Tak to vygoogli. Já v hlavě slyším teda v té písnice víc hlasů. Ne teda, že bych v hlavě slyšela hlasy. Tak ona tam jo, asi naspívala dvojhlas v tom studiu. Jakože tam je třeba 5 špinárek. Počkej. To znamená fakt divně, nejsem, že slyším víc hlasů v hlavě. Ale jenom jako v té písnice. Ty jsi jak Bonny. Věra Špina. To je raketou na Mars, protože tam dáváš Věra Špinarová, nej tam raketou na Mars. Hele. No. Věra Špinarová. Tak je to Věra Špinarová. To byla totiž nějaká hymna Komety Brno. Nebo hymna. Spívalo se to, když vyhráli. A já na tom náměstí byla. Ty jsi ale okolo si pro pivo, předpokládám. Ne, já jsem čekala, já mám ráda jenom vítězství a já jsem si počkala, až bude jistý, že vyhraju, tak jsem šla na to náměstí až ten poslední zápas, když vyhráli titul. Jako je teda pravda, že už jsem na tenhle ten model najela taky. A už pomalu přehodnocuju, komu budu fanit v hokeji, ale no nic, necháme to ležet. Takže, celý náš příběh začal už v roce 2010. V květnu 2010 zmizela na pobřeží Long Islandu žena jménem Shannon Gilbert a ta v podstatě odstartuje celý ten jako příběh. Živila se jako prostitutka a byla na cestě od klienta, když zavolala na linku 911 a prosila dispečera o pomoc s tím, že po ní stoprocentně někdo jde. Ale nebyla schopná jako říct přesnou adresu. Řekla, že se prostě nachází na Long Islandu, vidím tady tohle, ale neřekla jako přesnou adresu. Ten dispečer, respektive policie, potom zveřejnila záznam toho volání a je tam jako slyšet, že ona ještě mluví na svýho řidiče, který mu říká, jako majku, dostaně odsud. Je to takový jako trošku zmatený, jo? Ale jakože na tom záznamu to je. Protože co se stalo potom, už vlastně jako nikdo neví. Naposledy ji viděli kolem 5. hodiny ranní
A od té doby už jako nic. Ale odstartovalo to pátrání teda, který ale ve finále vedlo k velmi zásadním objevům. Protože samozřejmě Shannon měla nějakou rodinu, takže prostě teď volala na tu tisňovou linku, takže oni to jako museli řešit a zjistili, že se po ní prostě slehla zem. A celý ten případ teda dostal na starosti oddělení pro pohřešované osoby na policii v Suffolku a asi nejvýraznější osobou v celém tom příběhu tady z toho oddělení je člověk, který se jmenuje John Malia. A on je taky ten expert, který přijede s tím psem vycvičeným na vyhledávání mrtvol. S David Dogem prostě. Mm-hmm. A jeli prostě na pláž, kde ona se měla jako nacházet. A ten pes nenašel jako nic. Prostě nedá. Žádná jako stopa, pachová, nic. A tomu Johnovi to jako nedalo. A rozhodl se, že teda v prosinci to zkusí jako projít znova. Jen tak, jakože projdu si tady tu oblast, poblíž té pláže a šel z té pláže jako k nějakému jako parkovišti. A zaměřil se prostě i na místa u těch silnic, prostě jak máte klasické jako škarpu, že jo? A jak se tomu říká? Říká se tomu škarpa? Škarpa. Je to škarpa. Ale ještě to má nějaký nejvýraz, ne? Ta škarpa přijde, jakože tady mluvím nějakým, no to je škarpa. Důlek v zemi. A on totiž sám potom jako říkal, že ze statistik policejních jako vyplývá, že bychom jako byli překvapení, jak velký množství těl se najde jako odhozených u té silnice. Aha. Tak jako, ale tak my sami, kdybychom si dělali statistiku, na což nemáme samozřejmě jako IQ, ale když bychom ho měli a měli rádi tabulky, my co nevíme ani se základním Excelem, prostě to je pasé pro nás, tak jako my už jsme tady kolikrát měli, že odhodil někdo tělo jako u silnice, protože to je easy, přijedeš autem, tma, vyhodíš z auta a jedeš a dál. Hotovo, fertig. No, takže on se rozhodl, že nepůjde prostě jenom jako na tu Gilgo Beach, kde teda to prohledával předtím, ale veme to prostě i podél té silnice, která k ní vedla a tak. No a pes tentokrát našel stopu. Našel tam prostě nějaký ostatky, ale zjistilo se, že se jedná o ostatky Melissy Barthelemy a ne o ostatky Shannon. A tím to překvapení neskončilo. Tohle to proběhlo 11. prosince, 13. prosince, můj svátek. A byli teda k šoku všech těch jako policistů nalezeny ostatky dalších tří lidí. Tří? Prostě Fred jde se psem. A nejde čtyři mrtvoly. Hledat prostě Shannon a nejde čtyři další lidi. A teď. Ty oběti byly identifikovány jako Maureen Brainard Barnes, Megan Waterman a Amber Castello. Všechny si živily jako prostitutky a část jejich těl byly, ale jako oni to popisují, jako že doslova poházený, jako u té silnice. A teď samozřejmě vás napadne, jakože jak se tohle jako stane. No. Jakože tam máte čtyři mrtvoly a nikdo si jich jako nevšiml, nikdo tam nechodí a tak. Takže já jsem si hledala jako nějaký videa, hledala jsem si nějaké jako fotky a to místo totiž není moc jako frekventovaný. Nebo to je jako když jedete po nějaký jako opuštěný okresce a lidi prostě, co mají v hlavě tři mozkové buňky, tam pak ještě vyhazují odpadky. Mm-hmm. Takže to se v podstatě, to bylo místo, které se v podstatě měnilo jako ve skládku, do toho to bylo jako silně zarostlý křovím. Takže oni dokonce museli přivolat na pomoc při prohledávání těch jako prostor hasiče, kteří normálně tím jeřábem jakoby ze zhora kontrolovali ten prostor. A pak se to ještě prořezávalo, protože to křoví bylo jako nepropustný, jako pod stromama projdeš, ale že ani ti psi se tam nemohli dostat a mohli by se zranit. Takže to nebylo místo, kde si půjdeš jako projít na rande s milencem, nebo kde si prostě odskočíš, když potřebuješ. Prostě tam se jako nedá dostat, takže tam prostě nepolezeš. A tím pádem tam prostě o ty těla jako nikdo nenarazil. Jasně. Ale ta policie říká, hele, tam to bylo prostě tak nepřehledný, jak tam byly ty odpadky a on samozřejmě ty odpadky odvádějí pozornost toho psa, že jo? Jako bude to tam smrdět, tak jako...
No a oni to popisovali, že by vlastně museli jít jako naslepo a doufat, že o něco jako zakopnou, což by se mohlo stát, protože oni byli poházený jako v rozmezí prostě desítek metrů. A co je teda na tom nejhorší, tak ty těla třeba nebyly jako kompletní. Jako, že to byly jako části těl. Jakože noha, tělo, ruka a tak. Takže prostě tam pátráš po nějaký holce a najednou prostě takovýhle nesmysl. No a samozřejmě museli s tou informací nějak jako vyrukovat. A nastal jako spor mezi policií a státním zástupcem, který jako tvrdil, že jako, když to řeknu jako zjednodušeně, že policie říká, máme asi sériovýho vraha. Státní zástupci řekne, to si nemyslím. Jen jsme objevili skladiště těl prostě. A. Jakože šlo prostě o 4 nahodilý jako vraždy a někdo to dá. Shodou okolností to prostě v rozmezí 300 metrů tam někdo naházal. Všichni naraz, jo. Prostě to je dobrý místo, jakože. To by mě nenapadlo, že to bude mít na svědomí sérový vrah. Každopádně všechny ty oběti byly drobné postavy ve věku od 22 do 27 let a byly opravdu jakoby pár metrů od sebe u Ocean Parkway. Co teda na tom bylo nejhorší, bylo to, že nebyly kompletní ty těla, jo. To prostě to je úplně jako nesmysl. O 4 měsíce později, v březnu roku 2011, byly u Ocean Parkway nalezeny další ostatky. Opět nekompletní. Expertíza ukázala, že se jednalo o Jessica Taylor, jejíž, a teď pozor, částečný ostatky byly nalezeny, my se bavíme o roce 2011, dobře? Jejíž částečný ostatky byly nalezeny v roce 2003, to znamená 8 let předtím, v Maynardville v okrese Suffolk. Takže okres furt stejný, ale prostě na jiném místě. Mm-hmm. To znamená, že jako 8 let rozdíl mezi nálezem těch těl. A teď to bylo, jak když otevřete prostě Pandořinu skříňku, tohle je březen. V dubnu při prohledávání té oblasti našla policie další části těla. Tentokrát batole. Co? Neznámýho muže asijského původu a ženu identifikovanou později jako Valerie Mac. Část těch Valeriejných ostatků byla přitom nalezená v roce 2000. Stejně jako v případě té Jessiky, to bylo v tom Maynardville. A to, že to byla Valerie Mac, víme, to prostě já chápu, že tam sázím ty data, ale musí to tam zaznít, jo? Takže za to říkám jako smysluplně. Takže první část těch ostatků byla nalezená v roce 2000, jo, v Maynardville. V roce 2011 v dubnu byla další část ostatků u Ocean Parkway v rámci našeho hledání. A až do roku 2020 oni nevěděli, kdo to je. Až v roce 2020 pomocí speciální genealogické technologie, tak jak se to dělá ty rodokmeny a tak, byla zjištěna teda její DNA a dohledání její příbuzní. A? Do té doby byla označena jako Jane Doe číslo 6. Takže Frederika byla 20 let prostě nalezená, tak částečně, pak už kompletně, a byla jako Jane Doe číslo 6 a byla dohledání její příbuzní. Její rodina teda potvrdila policii, že naposledy byla viděna v roce 2000 v New Jersey, takže to prostě lítáš úplně nesmyslně, chápeš. Co se týká toho Asiata, tak ten doteďka vlastně není identifikovaný. Já už o nich pak mluvit nebudu, tak vám to jako řeknu rovnou. A to batole, tak to si policie pak dokázala spojit s nálezem těla neidentifikované ženy, který bylo nalezeno v roce 1996 v okrese Nassau. Prostě ty vole, ty prostě chodíš a zakopáváš oba mrtvoly. Co to je za místo? A jenom to prostě dáváš dohromady a zjišťuješ, že části jsou už někde jako nalezený. Jako ty bláho. A já si říkám, pane bože, rok 2023 a my jedeme takyhle bomby. A spolu s tělem té matky toho batolete, to znamená, že to batole už tam muselo chvíli ležet, když ta máma byla nalezená jako v roce 96, jako mrtvá. To chápeme asi, že jo? A spolu s tělem té matky v tom roce 96 bylo tehdy nalezeno ještě druhý ženský tělo
A jeho části pak nalezli i na Fire Islandu. Prostě to už není možný, ne? Ale... těla, prostě popelář. A v době nálezu u Ocean Parkway, což je ta naše oblast aktuální, se ta policie domnívala, že tady ty dvě ženský nalezený v Nassau zabil někdo jiný. A došlo jako k tomu, že se zbavil toho těla, že tady se bude jednat asi o náhodu, ale ne o našeho vraha. To si myslela v době, kdy to jako by nalízali, ty ostatky. Ale samozřejmě teď jako tím, že v podstatě ten případ, jako oni nalézali ty těla, no nalízali je hrozný slovo, a tak vlastně se jako dohadujou, jestli, tak to tělo je určitě v jistým stádiu rozkladu, ale dohadujou se jako jestli tu část těla jako ten vrah jako vyhodil a ten zbytek si jako schovával a vyhodil ho jako později. Co s ním dělal? A nebo to tam jako leželo a fakt si toho nikdo nevšiml tak strašně dlouho. Ale asi se to rozvíme. Nebojte. V listopadu 2011 policie vydala tiskovou zprávu, ve které sdělila, že za celkem 10 vražd bude zodpovědná jedna a ta samá osoba. To znamená, hledáme sériového vraha. Pachatel podle jejich závěru musel znát Long Island a vědět, kde se zbavit těla. Mm-hmm. Jakože neprojíždíš tam jako turista, neřekneš si, tady je to zrovna dobrý. A to, že měli teda podobný nějaký jako zranění a byli v podobným jako stavu a stádiu rozkladu, tak je k tomu jako vedlo, že by to tak jako mohlo být. Nicméně policie neměla žádný stopy, takže požádala o pomoc veřejnost. V červnu 2011 byla dokonce vyhlášena odměna $25,000 za informace vedoucí k dopadení vraha. A tělo naší Shannon Gilbert, která celý to vyšetřování odstartovala, no, tím, že teda zavolala na tísňovou linku, tak bylo nakonec nalezeno v prosinci 2011, to znamená o rok a půl pozdějc, v bažině asi kilometr od místa, kde byla naposledy spatřena. A ona tam dokonce bušila na nějaký jako apartman a křičela o pomoc. Mně moc jako není jasný, když je na tom záznamu slyšet, že mluví s nějakým řidičem. Mm-hmm. Proč jako, nepomohl? Proč jako nepomohl, nebo co se jako dělo, nebo kam pak jako zmizel, nebo víš, jestli on taky skončil mrtvej. Jako je to takový jako strašně zmatený. Každopádně týden před nálezem toho jejího těla objevila policie její oblečení a její matka, ona teda nedávno zemřela, tak byla přesvědčená do své smrti, že se ta Shannon stala obětí toho sériového vraha, který zabil ty ostatní ženy. Mm-hmm. Tak byla to taky prostitutka, takže jako, že se to nabízelo. No a teď samozřejmě, protože jsme jenom lidi. Tak, průběh vyšetřování komplikoval policejní šéf James Burke, který, jak se teda později ukázalo, několik let bránil FBI, aby se zapojila k vyšetřování, čímž teda jako cíleně brzdil jeho vývoj. Hmm. Dobrý den. Nakonec v roce 2015 odstoupil a v roce 2016 byl odsouzen ke 4 letům ve vězení za napadení a spiknutí. Já jsem se toho hledala, přátelé. Tak prosím vás, podle novinářů, milej James surově zbyl muže, který mu měl z auta ukrást tašku s pornografickými materiály. A? Jestli byly pornografické materiály pracovního rázu, anebo to měl jako na domácí použití, nevíme. Každopádně skončil na 4 roky ve vězení. Předpokládám, že ho po 2 letech pustili za dobrý chování nebo něco takového. Každopádně jako policajt se tam asi užil, si myslím. To zrozumě. Na podzim roku 2017 prokurátor okresu Suffolk vydal prohlášení, že policie vyšetřuje jako podezřelého jistýho Johna Bitrolfa, což byl tesař, žil v Mainerville, kde byly nalezeny ty dvě těla v tom roce 2003, na Long Islandu. Nakonec byl náš teda tesař odsouzený za 2 vraždy z let 93 a 94. Byly to vraždy prostitutek, ale nesouvisely s naším případem. Na začátku roku 2020 policie zveřejnila nový důkazy v případu a spustila stránku, ono to totiž vždycky, jako ty několikaletý prodlevy jsou tam proto, že vždycky nastoupila do vedení policie nebo do vedení toho města někdo novej. Mm-hmm. A ten do toho přinesl jako ten svěží vítr, takže se vždycky jako odehrál nějaký jako update, což se stalo v tom roce 2020, kde teda policie zveřejnila nový důkazy v případu a byla spuštěná stránka Gelgo News a tam se měly jako uvádět ty informace, které třeba přinesou ty lidi nebo které zjistí policie. Oni tam třeba zveřejnili, že v místě nálezu těch těl našli černý kožený pásek a že na té kůži mělo vyražený iniciály ten pásek dvojité VH.
Mm-hmm. A nebo HM, že nevíš, jakoby to patří. A že by to mohlo někoho třeba, že pravděpodobně to patřilo vrahovi, protože dokázali zjistit, že to nepatřilo žádný z těch obětí. Ale ani ten pokus teda případ nikam neposunul a na počátku roku 2022 byla založena speciální skupina, která združovala jak státní policii, tak i federální agendy, to znamená FBI a jejich klasickou policii. Krátce po založení téhle speciální skupiny se dostal do hledáčku jeden jediný člověk. Ale protože je ten případ jako trošku na vodě, vy potřebujete mít nabito, než toho člověka zbalíte. Jakože už je to dlouho, samozřejmě. Ty stopy jako chladnou a vy potřebujete toho člověka jako nevyděsit a potřebujete si být jako jistý. Takže oni jako našlapovali jako velmi opatrně a sbírali ty důkazy, protože prostě cítili, že už jsou jako blízko vyšetření toho případu. On je teda známý i jako Gilgo 4, jako čtyřka jako s Gilgou, protože se bavíme o těch jako čtyřech nalezených tělech, ale reálně tím, že těch těl bylo jako víc rozházených, tak proto je ten součet 10, ale je to jako známý jako Gilgo 4. No a nakonec teda víc než 10 let po nálezu těch těl sklapla past a policie teď v červenci zatkla Rexe Hermana. No. Architekta, který spoluvlastnil architektonický studio a má ženu a dvě děti. A teď to přijde. Spořádaný manžel, otec, kamarád, soused, všichni ho měli rádi, všichni v šoku. Teď si jako představ, že ty prostě máš kamaráda, je bohatý, to studuje fakt jako vyhlášený, jakože je jako známý architekt. A 13. července byl zbalený přímo ve svý kanceláři na Manhattanu, mu je 59 let a policie ho odvezla v poutech. A až když teda ho měli v té vazbě, tak prozradili, že kolem něj teda kroužili dlouho a dokud neměli dost důkazů, tak nepodnikali žádný další kroky. Co se týká důkazů, tak Rex používal jednorázový telefony. A oni dokázali si spojit, že ty jednorázový telefony, který on jako měl, byly v kontaktu s tou obětí vždycky předtím, než zmizeli. Tím, že to byly prostitutky, tak evidentně si domlouval, jako že je štych. A když pak jako zmizela, tak zmizelo i to telefonní číslo. Dokonce oni zjistili, že se překrývali i jako tou polohou. Nevím, jak se to zjišťuje u jednorázových telefonů. Těžko říct, to už jako zase úplně nevím technicky. Ale oni dokázali samozřejmě porovnat i nějaké jako věci, které našli na místě činu, jo. Já začnu teda od začátku, co teda jako použili jako důkaz. Tak všechny ty oběti měly několik společných rysů, byly drobný postavy, živily se jako prostitutky. Pak ten kontakt, to je jasný. A na částech těl byla nalezená pytlovina, ve které evidentně teda vrah podle všeho převážel těla na ty místa, kde se jich zbavoval. Na všech těch tělech byla stejná. A u tří z těch obětí, buď to na tom místě jako okolo, nebo přímo na tom těle nebo části těla, našli technici ženské vlasy. Z těch vlasů dokázali získat DNA. A oni, než teda si pro ně jako došli, tak probrali Havermanům odpadky. Mm-hmm. Dokázali ze zbylý kůrky v krabici od pici, kterou hodil Rex do koše v lednu 2023, získat jeho DNA a z lahví od piva ženský DNA, který patřil jeho manželce a souhlasilo s DNA z vlasů na těch obětech. No. A protože se podařilo prokázat, že v době, vždycky, když ty oběti jako zmizely, tak ona byla mimo jako stát, tak logicky se to na to tělo mohlo dostat třeba v kufru auta, že když máš jako rodinný auto, ženský ty vlasy trousíme jako všude. Nebo to mohlo mít na oblečení. Nebo to mohl mít on na oblečení, nebo ty pytle mohl skladovat samozřejmě doma a ona prostě, když tam jako funguje, tak ty vlasy jako třeba zrovna já, jakože já ty, jako já bych se neskryla jako nikde. Já i taky vlasy všude.
Všude. Jakože my, kdybychom třeba se měli najít milence s blondětou manželkou, tak to praskne po prvním dní. Nosili koupací čepici. No to by bylo sexy. Každopádně prostě jako to, že se přinášejí ty vlasy, tak to si my dvě umíme představit podle mě líp než dokoliv jiný. Ale ta manželka byla tady vždycky v době, nebo v době, kdy ta trojice žen zmizela, tak byla mimo stát. Měli i jeho DNA, takže safe. U předběžného slyšení u soudu teda se Rex rozplakal a tvrdil, že nic neudělal. A sestra T. Shannon, která odstartovala to pátrání, prohlásila, že je ráda, že konečně schně za mřížema po tom, co zničil život celý její rodině. Ale co mně přijde nejvíc neskutečný, je to, že ty lidi z jeho okolí jsou jako opravdu v šoku. To není jako, že máte vraha, kdy si řeknete, a vyprávěli jsme to tady prostě milionkrát, jakože špatný dětství, alkohol, praštila ho houpačka, nějaký jako trauma, bydlí s mámou, žije sám, nepracuje prostě na hranici chudoby. Už tam je něco divně. Všechno špatně. A teď tady máte člověka, ale to je prostě podle mě nejstrašnější příběh všech dob právě v tomhle, že máte člověka, který má architektonický, já nevím, se správně skloňuju, já jsem úplně jako... Je architekt a má studio na Manhattanu. Je tam jako víc, je to známý studio, on je známý architekt, má jako spoustu známých vlivných přátel, má peníze, má rodinu, má děti a funguje. Není to jako o tom, že by to byl prostě člověk, který se chová jako divně a mizí prostě po nocích do sklepa. Ten člověk jako reálně funguje s tou rodinou. Funguje s dětma, funguje s manželkou, funguje v práci prostě a najednou a to ti prostě samozřejmě tě napadá myšlenka, že to se může stát komukoliv z vašeho okolí. Ty, já jsem viděla na TikToku právě ty videa z toho, když to vyšlo na povrch, že ho zatkli. A tam dělali rozhovor s nějakým týpkem, který bydlel vedle něho, s jeho sousedem. A on říká, jako nebyli jsme kamarádi jako kamarádi, ale pozdravili jsme se, no, takový ten easy talk, že jsme se zeptali, hele, jak se máš, co to? A on říká, v životě bych to do něho neřekl. No. V životě. A ty tam jako právě ty kolegové, víš, ty klienti a všichni do jednoho říkají, to není možný. Já se dokážu představit, že bych najednou měla policejní pásky před barákem a naproti soused. Prostě jako, není možný. A no ale počkej, ale jakým způsobem? Jakože chápete, kdyby na něj prasklo, že třeba... Zabil svoji ženu. Tak, a našel na zahradě tak, zakopanou. Tak na to už jsme zvyklí, samozřejmě. My už teda máme tu laťku opravdu posunutou. Ale nebo chápeš, nebo že jel opilej a někoho srazil a nepřiznal to. Tak to prostě furt si řekneš, jako je to strašný, ale vlastně to nevypovídá o tom, že by byl zvrácený úchyl, co prostě rozřeže 11 lidí a 10 let je prostě pohazuje u silnice. A u toho zvládá naprosto normálně fungovat a žít. A navrhne vám obyvák. Chápeš, to prostě, co se to děje? No a policie teda o něm mluví samozřejmě, protože jak ti se hrabali v těch obětech, tak jako když si hledáte nějakou jako tiskovou zprávu nebo nějaký jako videa, tak se jako vyjadřujou ve smyslu, že prostě on je jako démon, který mezi náma chodí a je to predátor, který ničí rodiny. To je jako tuhle větu, to je jako citace policejního komisaře Rodneyho Harrisona z toho Suffolkského okresu. A ten prostě řekl, Rex Hyman je démon, který mezi náma chodí, predátor, který ničí rodiny. A tohle tu větu prostě okupírovali všechny ty média. No, a teď teda v červenci byl obviněn ze 3 vražd prvního stupně, konkrétně ze zabití Melissy Barthelemy, Megan Waterman a Amberlynn Castillo. A oni teda se mu snaží přišít i ty jako další. V současné chvíli, když jsem se hledala nějaký poslední jako updaty, tak podle NBC News je podezřeli taky v případu vraždy Maureen Bernard Burns, kterou taky jako našli, ale tam to vyšetřování ještě pořád pokračuje. Takže oni na něj mají evidentně nabito. On má ze 3 případu vraždy prvního stupně a jednoho druhého stupně. Ale já si jako myslím, že se to ještě změní. Mm-hmm. Že to je prostě případ, který teď jako opravdu hejbe tím internetem, tak jsem si říkala, pojďme si ho dát, ale opravdu jako každý den jsou nějaký updaty, takže my to jako budeme sledovat. Jak jo? On se jmenuje přesně? Rex? Rex Hauerman. A já jsem vám chtěla říct, že jsem si našla, a to mě přišlo zajímavý, jak se k tomuhle staví člověk, je to prosím vás profesor ze Severozápadní univerzity, James Alan Fox, a je to člověk, který se víc než 40 let
zabývá sériovejma vrahama. A protože mě prostě na tom děsí ta normálnost toho, že my si všichni představíme sériovýho vraha jako... Podivína, Magora. Člověka, který vypadá jako Ramirez, nebo který vypadá jako, a teď mě vypadlo jeho jméno, na Netflixu je ten šílený dokument. Tam je tam v pohodě lidé. No to je pravda. Doprdele. Jak vypadal? No, pane bože, ty brejle, sudy. Jeffrey Dahmer. Ano, tak si představíte sériovýho vraha. Takhle. Ten Rex prostě vypadal úplně normálně. A já říkám, tak to mi neříkejte, nechci žít prostě v tomhle světě, kde prostě můj sou... Takhle. Je pravda, že u našich sousedů bych se nedívala ničemu některých. Ale... A on teda popisuje, že vlastně nemůžeš najít 100% jako profil k nalezení sériového vraha, protože se za těch jako x desítek let vyskytly případy, kdy ty profily prostě neseděly. Že to je ta výjimka potvrzující pravidlo, což je případ toho našeho Rexe. A on teda popisuje právě, že na sériových vrazích, alespoň těch, kteří jsou jako aktivnější, je nejhorší to, že jsou často neobyčejně obyčejní. Mm-hmm. A oni, když jako zjistili v tom roce 2011, že hledají sériového vraha, tak se ptali nějakých jako odborníků, jak by ten člověk měl vypadat, jak neměli ty stopy, že jo? A ti psychologové se shodli na tom, že jako nejhorší, když začnou, je to, že to může být kdokoliv, kdo vejde do místnosti a vypadat jako průměrný Joe. Oh, je jako, to je taková dobrá zpráva. Ale řešili, že ten člověk, to je ten odhad z roku 2011, bude pravděpodobně velmi organizovaný, jako v tom životě, bude velmi opatrný v té práci, jakože bude mít jako zodpovědnou práci, kde musíš jako dbát na nějaké jako detaily a že bude teda dostatečně jako přesvědčivý a dostatečně racionální, aby jako přesvědčil ty oběti, aby se s ním setkali z nějakých podmínek, protože on samozřejmě jako to, že si zavoláte prostitutku, tak to je prostě klasický výměnný obchod. Aha. Peníze, sex, víme. Ale on je musel dostat na nějaké místo, kde potřeboval jako spáchat ten čin. To znamená, že se jako nesejdete třeba na hlavní silnici, kdyby vás mohl někdo vidět. Takže musel mít nějaké přesvědčovací schopnosti a vypadat dostatečně normálně, což mu samozřejmě peníze a to, že fungoval normálně, jako umožnili, takže ta holka neměla jako podezření. Mm-hmm. A teď tady jako popisujou, že vlastně obecně můžou mít jako sériový vrazi teda práce, rodiny a zabíjejí jako nečástečný úvazek. Že vlastně vy máte jako hlavní jako náplň, to je vaše práce, vaše rodina, vaše děti a že to teda jako pak si jako vedlejšák prostě chodí zabíjet lidi. Chodí zabíjet. Mm-hmm. Jako vlastně ve finále a teď, když samozřejmě na něj přišli, jak ten profesor z té univerzity právě říká, a tady jako vidíte, že jsme se bavili o tom, že bude jako organizovaný a bude to mít dobře jako zesumírovaný. A kdo přece by byl víc jako pintlej a víc jako detailista, než chlapík, který je jako architekt a musíš všechno jako dělat. To ano. Rozumíš? A chodíš jako s kufříkem po Manhattanu. Já nesplňuji ani jeden z těch bodů. Já nejsem sériový vrah. Ani a vtipný je, že třeba už na internetu jsou fotky, kde prostě lidi našli záběry z Google Earth, jak tam je na Manhattanu prostě v košili s kufříkem a baví se s nějakou jako paní a že to je ta stejná košile, kterou měli, že ho jako zatýkali. Prostě úplně ten příběh si žije dál svým životem, kde jako běží tady ty fotky. No to bude ještě hodně zajímavý. No a pozor, a dnes ráno otevřu internet. A on byl teda začenej 13. července. Aha. Kolikátého je dnes? 20. července. Tak přesně týden po zatčení manželka vyplňala rozvodové papíry. No to se nedivíme. To dělá zřejmě, dobře. Zřejmě jí to asi neimponuje, co její manžel. Já si nedokážu představit, jak to jako... No ještě spíš chudera. Představ si, že jsi za někoho vdaná, máš s ním jako děti a pak najednou ti zavolá prostě, že je ve vazbě. A hele, máme si problém. Ale ne za drogy, ale za zabíjení ženskej. 11 lidí, čau. Strašný. No. A moc děkujeme za takové aktuální téma.
No. No, myslím si, že těch updateů ještě pár bude. Tak. Tak už se jdeme roztést. Tak už žádný okecávání. Mějte se nám krásně, zůstaňte na svobodě a naživu. Doufám, že se vám dnešní raz trošku líbil. Ano. A zase někdy. Ne zase někdy. Prostě příště. Teď mi to dáváme pravidelně. Žádný pauzy tady. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.